Takže dobrý den, vítám vás u prvního videa ze The Sims. Co první udělám? Představíme si to tu. Protože já už jsem trošku na tomhle pracoval. Takže si to tady trošku představím. Předtím tady byl, jste mohli vidět, takový menší ale nebudu představit. Jak jsem dělal to, Simíka a tak. Ještě jsem chtěl, jo, tady tohle dát. A tohle jsem chtěl dát takhle. A jo. Jo, my víme. Jejda, máme. Takže. Ne. Počkejte. Šachy. Teď bude takový malý střih. Takže. Dočetl knížku. Nebude, ne. Koupit, ne. Žádné kupování nebude. Tady pěkně, můžeš číst logiku 2. Ať si jako nemyslí. No. Co je? Co? Jednotlivá slova nedávají smysl. Aha. Prostě křivý. Číst první jedno. Hrozné. No dobře, tak pojďte na ten záchod. Použít. Co to je? Zkažené. Doufám, že jsi to nejedl. Teď je teda víc spaný. Udělat si večeři makarony se sírem. Tak. Potom půjde spát. Na chvilku. Kolik je? 9 hodin. Spát. Jako pěkně spát, jo. Jejda, mane. Však to zničíš, pane bože. No. Je? Kvalita dobrá. Ještě kousek. Tak. A makej. No. A běž spát.
Do půlnoci může spát. Ale už je půlnoc, tak dobře, tak do 1. Tak. No. Ale teď jako vyspaný, tak půjde tady cestovat. Já si tam pojmu s někým. Bude dobrý. Už je v pohodě. Tak. No. Tak bude to. A půjdeme si tu s někým popovídat. Tady je někdo. Přátel, představit se. Ukáž. Ta je pěkná. No, běž se s ní bavit. No. Jako my se sice moc nechceme vybavovat, jo. Bude tady upřímný kompliment. Já si den. A nadšené vyprávění o vesmíru. Tam já si povídáš s ním. Půjdeš tady za Bobem. Představíš se mu. Co ani všem. Vydáte se. Už má toho? Jo, už má jedno. Pěkně s Bobem. Bobe. Upřímný kompliment. Nadšené vyprávění o vesmíru. Přijde tu někdo. Jako nemá dost tolik času. Algožán 2, to by stačilo. Představení. Takže jdeme do práce a tím to ukončíme. Tenhle díl a že tak. My fakt pozdě přijeme do práce. No, já už to vidím. Takže já se loučím a nashledanou. Dejte like, odběr.